Ahoj, jmenuji se Kirila. Na mém kanálu se věnují focení a točení videí, které pak prodávám na fotobankách. Teď se podíváme na několik fotek, které se mi prodávaly minulý týden na fotobankách. V tomhle videu se pobavíme o tom, kdo nakupuje na fotobankách a které fotografie se nejvíc hledají. Tahle informace se může hodit, až příště budete plánovat focení, tak můžete myslet na to, kdo vlastně ty fotografie hledá a nakupuje. První kategorie to jsou designéři. Jedná se o lidi, kteří hledají fotky k dalšímu použití. Mám na mysli jednoduché objekty, které třeba nemají pozadí a jsou hned připravené k použití. Nebo se často jedná o různé pozadí nebo modely, kteří mají klasické reklamní postoje nebo výrazy. Stačí jen vložit slogan. Často se také jedná o fotky, které vyjadřují nějaké pracovní procesy. Další kategorie lidí to jsou content manažeři. Jde o manažery, blogery, moderátory a celkově obrovská skupina lidí, kteří hledají, jak by mohli text ilustrovat fotografii. Pokud se bavíme o content manažerovi, který hledá fotku ke článku do novin, tak jde o to, aby ta fotka byla jednoduchá, aby ji nemusel zmenšovat nebo zvětšovat a aby byla jednoznačně čitelná. No a poslední skupina, to jsou všichni ostatní. V téhle skupině jsou třeba výrobci tapet, kteří hledají hory, západy slunce a oblohu. Nebo třeba jsou to výrobci tapet, kteří hledají kytky nebo nějaké detaily z přírody. V téhle skupině nejsou lidi, kteří nakupují často, ale pokud se tak stane, tak většinou se jedná o fotografii s rozšířenou licenci a jde o to, že tyhle fotky nebo cena na tyhle fotografie se často šplhá ke $100. Takže pokud byste měli nějaké dotazy, klidně mi dolů do komentářů můžete napsat, co by vás zajímalo, nebo mi můžete napsat na Instagram. Dole pod videem vám nechám několik odkazů. Bude tam odkaz na mé portfolio na Shutterstocku, a taky odkaz na můj Instagram, kam se snažím pravidelně vkládat fotografie, které se mi běžně prodávají na fotobankách. Taky dole nechám odkazy pro registraci na fotobankách. Je tam několik fotobank, kam byste se třeba mohli zaregistrovat. Registrace je jednoduchá, nic to po vás nevyžaduje. Klidně se můžete zaregistrovat a vyzkoušet, jestli vás to třeba bude bavit. No a pokud by vás zajímalo, jakou výbavu používám k tomu, k focení a točení videí, tak dole vám taky nechám několik odkazů, na které se můžete podívat. Děkuji, že jste se zastavili a mějte si pěkně. Ať se daří. Ahoj.